Čau, Luba Libre, rozumné rozhovory. Je sobota 5.11. a my se právě teďka chystáme do pražského klubu Doxy, kde chcí svojí desku Mumie, legendární Hugo Tox. Tak se pojď mrknout s náma a ukážem ti, jak to tam vypadá. Čau, zdraví tě, Luba Libre, jsme na křestu Toxově desky Mumie. Máme tady Arletu a Lily. Čau, holky, jak se dneska máte? Čau, dobrý. Výborně. Začneme takovou klasickou naší otázkou. Jaká byla cesta sem a jak jste si ji užili? Já jsem taxíkem. Bylo to v pohodě. Chtěla jsem jít tramvají, ale pak jsem si říkala, jakoby, abych měla antré, tak pocitově, víš. OK, jak ty? Já jsem jela metrem a pozorovala jsem lidi. Dlouho jsem nejela metrem, tak... Jo, já jsem včera na Mírák a viděl jsem frajera v šortkách, měl ponožky v sandálech černý a bylo to moc fajn, takže ti úplně jako rozumím. Dnešní otázka, kdo půjde zvonit na Toxe večer? Arleta. Zvonit? No, tak jsme tady kousek od Halštalský, kde se staly takový jako historicky známý situace. A je jako spojitost jedna. Co se mě jako vybavila v této situaci. A co byste, ano. My máme rádi, tak asi na ně nebudeme zvonit, jakože vylez, pojď se prát, já nevím. Vlastně, pojď ven. Hele, a deska Mumie je venku už skoro rok. A i tak se vás zeptám, co byste jí popřáli po tom křestu? A co byste popřáli vlastně Hugo i do dalšího jeho produkčního roku 2023. Aby byla Mumie 2, nebo aby úplně nepřestával a byl tak super, jak je. Yes. Lásku. Lásku. To je krásné. Tak my se tady asi nebudeme dál trápit. Já vám popřeju, ať si užijete mejdán. Díky, že jste si na nás udělali čas. Díky, že jste strpěli tady našeho kameramana Máru, který nás tady honil kvůli osvětlení, ale musíte mu to prominout, on je ze Slovenska. Díky za rozhovor. Fucking. Nová era, furt tu jsem, bracho, Hugo Tox je real. Nemůžeš mě vygumovat z mapy, jsem tady deal. Budu killit tuhle game, budu prcat na tvou crew. Budu likvidovat všechny, budu hrozně na vás chcát. Fucking Mumie jsem, fucking omotanej zmrt. Budu rozdupávat cyklu, šlapat vám na krk. Fucking smát se jak chcípaj vaše kariéry. Zavřu vás do voliéry, vedle mě si Salier. Blbá děvko, já jsem Amadeus. Fucking Amadeus. Fucking likvidovat je, je to potrava pro mě. Slyším jejich zdechlej, mám chuť schodit je pod jezd. Pokud budeš zkoušet mě srát, ukousnu ti pěst. Prostřískám holeň, já ti vyvrátím loket. Nasrát tě se novým albem, teď mám chuť tě dát do zdi. Zabetonovat je v ní, zarámovat si tvůj ksi. Abych mohl vystavit ten ký vedle těch hoven jako pasa. Amadeus. Amadeus.
můžem ti vyprat. Oh yeah, mám spoustu rappers, jo jo, můžeš se vybrat. Oh yeah, odevřel se sklub pro, pomůžem ti vyprat. Oh yeah, mám spoustu MCs, můžeš se vybrat. Oh yeah, slip. Nepřestávám skillet, nepřestávám skillet. Pro mě ani nebe není limit. Since day one, furt flipuju ten loot. Ty kyselině umím fucking plavat jako Bůh. Jsem zresetoval, začal jsem od nuly, jsem cool. Alien jsem přines do tý hry svý rules. Eliminoval shit, jsem uklidil stůl. Disciplinovaný soldier, jsem něco jako trooper. Dokud tady budu fucking já, bude fuger. Říkám to pořád, čím zvejšky na lůz. Já říkám to pořád, tisíc let napřed jsem. Nikdy mě nelákalo bejt tady bestseller. Prohnili mě, že jsem se cítil jak Batman. Žrát je s úsměvem do rytmu jak Pac-Man. Můžem ti vybrat, oh yeah. Mám spoustu rappers, jo jo. Můžeš se vybrat, oh yeah. Odevřel se sklub pro, pomůžem ti vybrat, oh yeah. Mám spoustu MCs, můžeš se vybrat, oh yeah. Děkuji, a proč si, jednu malý dítě, viděl jsem, že...